Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. K podzimnímu období patří sklizeň Vinné révy. Ochutnat víno i burčák bylo možné také v Janovicích nad Úhlavou. Poslední zářijové sobotní odpoledne si přišli návštěvníci užít při folkloru a moravském vínu. Za vínem do Lihovaru jsme se vydali v Janovicích nad Úhlavou už po třetí. Vinařské odpoledne i podvečer v Janovicích vonilo chutným vínem a burčákem z Mikulovské vinařské podoblasti, které tady tradičně nabízí Martin Vyskočil, Stanislav Kopecký a Klatovský spolek vinařů. Letos jsme si připravili jako takovou lahůdku, jako takový bombónek vína kvašený novou metodou. Jsou to prémiový chardonnay a pálavy z vinařství Diana a z vinařství Laváč. Máme samozřejmě burčák z moravského muškátu, kombinovaný s muškátem žlutým. Je to takový, říkají, explozivní. No uvidíte, musíte ochutnat. Víno prodáváme celý rok, 365 dní v našem krámu, v Nýrsku na náměstí v Zelenině. A burčák budeme mít ještě podle mě tak 14 dní. Nejrozšířenější vína je samozřejmě pálava z pálavy, Veltlín zelený, Rulandské, Tramín červený, Rýnský Riesling a Riesling Vlašský. Pálava je na vápenci, jo, takže to má minerály a teď to podnebí se zlepšilo, jak říká bývalý prezident, že opravdu se oteplilo. Cukr na to z těch hroznů dřív byla 15, 16, byl maximum 17, to už byli všichni šťastní a teď to dozrává o 10 stupňů víc. Nikdy takový cukry nebyly, jo, takže ty vína jsou úplně fantastický, bojí se jich celý svět, jo, vína spálavý. Dnes tady návštěvníkům nabízíme vína ze čtverice moravských vinařství, jedná se o vinařství Na Důlku, vinařství Kratochvíl, vinařství Pavel Šoustek a rodinné vinařství Jančura. S naším spolkem se můžete zúčastnit například 8.10. výletu s degustací do Mělníka nebo na 12.11. chystáme svatomartinské slavnosti v Klatovech. Program jsme zahájili českým folklorem, zahrál a zatančil klatovský soubor Šumavánek. Naopak Moravu nám přiblížila cymbálová muzika Slovácko z Mikulčic. Náš známý skladatel byl nějaký Fanoš Hřebačka vlastním jménem. Říká se mu Fanoš Mikulecký, složil vínečko bílé v širém podistu Ránečka bude večer a řadu titulů, které jsou dnes zlidovělé písně. No a my se snažíme hrát jeho písničky tak, jak on je napsal. Během odpoledne vystoupila také klatovská taneční skupina Diamond Dance. Aby se ani děti nenudily, mohli si během odpoledne vyrábět v tvůrčí dílně nebo si nechat vyzdobit malůvkami obličej. Na památku na vinařské odpoledne si mohl každý pořídit tematickou fotografii se svými přáteli ve fotokoutku Fotofofr. Večer k taneční zábavě hrála skupina Pepeto. Město Janovice nad Úhlavou děkuje všem vystupujícím, prodejcům vína i návštěvníkům, kteří přes chladnější počasí dorazili
a odpoledne při víně a muzice si i tak společně užili. Děkuje také za výborné občerstvení janovickým dobrovolným hasičům. A co si budeme přát pro příští ročník? Krásné babí léto po celé září, protože se na vás budeme těšit v janovickém lihovaru opět u sklenky dobrého vína. Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. A co bych tak asi vzkázal divákům televize Film Pro? No, mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv. Jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.